No, myslím si, strašně to ovlivnila ta chyba, kterou jsem udělal. Nebyl jsem pod tlakem nic, vlastně blbě jsem trefil míč, nahrál jsem Komličenkovi a 1-0. Takový, byli jsme opařený, prostě je to šok, obrovská chyba, takže jakoby, myslím si, že tímhle to bylo ovlivněný. První poločas už jsme se do toho nedali, druhý poločas si myslím, že jsme hráli líp, ale bohužel, dostali jsme ještě gola a bylo už po. Tak ze začátku dostali jsme tam nacenej gol po naší chybě, co se stává, ale pak ten vývoj utkání si myslím, že Boleslav se dobře pohlídala. To není určitě dobrá vizitka, já říkám, myslím si, že to bylo s tím gólem prostě, chtěli jsme pak to dohnat, svazuje to nohy, nešlo nám to první poločas, druhý poločas už si myslím, že jsme hráli, měli jsme tam šance, ale z nějakého breaku prostě nás potrestali na 3-0 a to už je pak strašně těžký. Tak za toho stavu v té 60. když jsem tam šel, tak jsem dostal pokyny vypracovat nějaký ty golové šance a tam jsme, nepletu se, snad za těch 5 minut nějakou takovou pološanci měli a bohužel jsme ji nedali a de facto z protiútoku jsme opět dostali.